musí odskočil. Jo, dej sem chlap. To byla zrcadlárna? V kabelce mám zrcátek víc. Proč všichni odchází? Pro boha, kolik je hodin? Ptal se tady někdo, kolik je hodin? Jo, je čas na zábavu, chcípni. Ne, je čas zavřít děti, čas, abyste šli. Co? Ale Wolfy, pořád jsme nenašli kamaráda. No tady to je smůla, to je ale opravdu. Tak padejte! Až na tebe, štěňátko. Tak jo, jdem. A co bude s Michaelem? Spousta psů se ztratila a pak běžela stovky mil ke svým rodinám. No, Kelzo sice není tak chytrý. Ale těch 12 mil k Foremanovi snad zaběhne. Nějaký čas už jsme s Alois chodili. Všechno bylo fajn. A když to začalo být vážné, nechala mě. Bože můj, to hrozně bolelo. Brečel jsi? Ne. No, no. Ale byly chvíle, kdy jsem myslel, že to neunesu. Ale čas plynul a já pokročil. A pak přišel den, kdy jsem na ní tak nemyslel. A pak přišlo dalších pár dní a já na ní myslel čím dál míň. Pak už jsem na ní nemyslel vůbec. A to mě rozesmutnilo. Máme v sobě trochu Irska. Ano, to jo. Prostě bolí to. Víš? Dám ti pár dnů, aby ses sebral. Zůstaň si v posteli, spi. Koukej na telku. Dělej, co chceš. Díky, tati. A tati, nezáleží na tom, ale ona mě nenechala. To já nechal ji. Říkej cokoliv, co ti to usnadní. Moc vám děkuju za svezení. Einsteine, budeš jíst tu zmrzlinu? Nejsem žádný Einstein. Já jsem Kelzo. A jo, rozhodně jo. Tak dost! Ven z auta! On si začal! Ven! Ahoj, Einsteine. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2010. Kelzo.